Ahoj, děti, pojďme na straně 48, nadepsané D4, pokračovat třetím cvičením. Když si toto cvičení prohlížím, tak si říkám, že nějaké podobné vyhledávání informací v předchozích cvičeních jsme už dělali, že byste to zvládli samostatně, že jo? Já si myslím, že ano. Přerušte video, vyřešte a potom porovnáme řešení. Výborně, takže i když jste věděli, co s tím máte dělat, stejně jste si na začátku přečetli to zadání. Prohlížej první cvičení, druhé cvičení a napiš ano, ne. No a abych to mohl splnit, tak se musím vrátit takhle na stránku. No a budu to číst tady, abych se mohl dívat do těch cvičení a pěkně vyhledávat informace. Tak. Mám tady něco o Karlovi, tak já vím, že o Karlovi to bylo tady. Koupil jeden košík třešní a šest košíků jahod. A tady už si myslím, že je ten problém. Tady vidím takhle, počty jsou stejný, ale e, jiný zboží. E, šest košíků třešní, ne jahod. No, takže to je obrácení, takže ne. Takže tady není tento výrok pravdivý a ještě se podíváme dolů. Pod to tady je to o tetě. No teď je to bylo v druhém cvičení až tady. Ta koupila pět košíků třešní a čtyři košíky jeho. Ten ne je pět, ale patnáct. Ty čtyři jsou pravda, ale když jedna, jedna ta informace je nepravdivá, tak je to nepravdivé vlastně celé. Takže ne. Takže řešení velice jednoduché, jako když malé dítě říká neny, takže my to tady máme neny. Oboje ne, máte to taky? Ne, ne. Skvělý, našli jste ty správné informace a nedali jste se obelstít.